Tohle mě napsala laskavě mailem paní Eva Pohodová, za což jí děkuji. Prosím vás, je tu pan Vodvárka? Dobrý. A myslím si, že to je docela pěkný. Pro představu. Je mi 47 let, šla jsem právě od kadeřnice s čerstvě upravenými vlasy, na sobě džíny, moderní černé tričko s bílo-červeným nápisem a nové střevíčky. Ve vietnamském obchodě s textilem si prohlížím pěkné prádlo, živé barvy, moderní střihy. Přijde ke mně maličká vietnamská prodavačka, změří si mě pohledem a povídá: tohle, rozuměj tohle, ty nevybírat, tohle mladý. Ukázala o kousek vedle na rádoby decentní šedobéžovo nějaké kusy a povídá: tohle ty zkusit, tohle starý. Nezmohla jsem se na slovo a radši jsem odešla, ale aby bylo jasno, příště si stejně budu vybírat tohle mladý, jen asi v jiném obchodě. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.